Opakování učiva, strana dvě, cvičení pět. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Co máme počítat? Uj, juj, juj. Písemné sčítání. a Písemné odčítání. Takže to si nejdříve rozliším. Tak první tři příklady. První tři příklady jsou na sčítání. Máme tady plus. A druhé tři příklady jsou na odčítání. Vždy u písemného počítání budeme po, počítat ze spoda nahoru. U sčítání je to tady ta rovná šipka. A abychom si vzpomněli, že u odčítání budeme říkat něco jiného, tak je to tady ta ohnutá šipka. Tak, a co teda budeme říkat? No, u sčítání budeme říkat plus nebo A. U odčítání říkáme a. Kolik je. Jdeme na to. Takže sčítání říkám plus a ze spoda nahoru. 3 plus 7 rovná se, slyším to, 10. Juj, jak tam napíšu tu desítku? To mě řekne tahle ta šipka odzadu. Čili nejdřív tu nulu a jedničku do dalšího sloupečku. Výborně. Zkusíme další příklad. 2 spoda plus 6 rovná se 8. Jedna cifra, jedno číslo, nic. Stačí jenom přesně do sloupečku. Další zkusíte sami. Teď něco s odčítáním. Cože tam má říkat a kolik je? Už to vím. Takže pět a Kolik je šest a kolik chybí do šesti. A jedna chybí do šesti. Ještě jeden příklad. Jedna a kolik je pět. A čtyři. Vždy pěkně se píšeme jako vojáci. Do, jedné, do jednoho sloupečku. To poslední zvládnete sami. Tak, sčítání plus, očítání a kolik je. Puste se do práce.